Hashtag pičaj z Brna. Gábo, 630 fotek jste tam hodili? OK, tak tohle to bude forf. Tohle to bude těžce forf. Tohle to je asi nejlepší nápad, jaký mě kdy napad. Takže pojďme na to, máme tady úplně super přehlídku skvělých věcí. V první řadě, hashtag pičaj z Brna je hashtag, který budeme používat pro naše soutěže, když budeme pít čaj a teoretizovat o League of Legends. První fotka je Thomas Simpson. Si ten skin, kámo, žádný pivko, vape a his prcháč nemám. Super práce, příteli. A projedem. Až prdel, takový čehovej dýchánek. OK, princezna Kvoča první, příteli. Velmi dobrá práce. Velmi dobrá práce, Kvočo. Šumuj. A ještě tady byla jedna od Kvoči. So cute. Další, kdo je tady? Tomáš Milkov. Tomáš, notebook? Tablet? A, notebook. Čajíče, krásná práce. Pro skiny cokoliv. Zajímavý barvy, máš docela vyladěný barvy. Jakože je to velmi umělecké a procítěné. Děkuuu! Kámo, lísen s Rengárem pijou taky. Nemáš Rengára. Dobrý Leeson cosplay, podle mě. Dost legit. SKG Captain. SKG Captain, nevím, jestli to čtu správně. A Renkára tam nevidím, nevím, jestli jsem slepý. Jsou tam ještě tři fotky, tak je projedem na konci. Oh, I see. My bad. Kámo, máš rád hodně nebezpečný život. Tady vidíte neuvěřitelný záběr, kde se Leeson řeže s Rengárem. Paráda. Nevím, jak se ti tohleto podařilo vyfotit, ale oceňuju. Tohleto hodně oceňuju. Fotit kočku není jednoduchý, zvláště ne, když je v akci. Kozel 11. Taky dobrý čaj, kámo. Nevím, jestli bych úplně zapíjel kozla čajem, ale čaj zapíjet kozlem může být o něco lepší. A tady je Míra Fencel, který se fotí s plyšákem. Je to plyšák, že jo? Nemáš doma živýho medvěda, nebo co to je? To je pes? To je pes? To je pes? To je volibér, ty vole, to není pes. To je ještě samojeda, nebo nic, co má ve jméně jedl, toho se bojím. To je fakt pes? Já jsem nikdy neviděl takovýho psa. Hej kámo, aby slyšel plyšák! To vypadá jak plyšák! Excuse moi, de la fuck. To je plyšák! To je normálně plyšák medvídka. Ano, není to samojet, ale samopal ve skutečnosti. OK, sorry brácho. Sorry Míro, tak to máš fotku teda s Nasusem vlastně. Jsem rád, že máš svýho vlastního domestikovanýho Nasuse, který ve skutečnosti vypadá jako volibér. Dobrá práce, příteli. Posílám pozdravy. Fruit tea na Instači. Steel Series Gear, pohodinda na mém stylu. Tak máš na ploše Internet Explorer? Odporučané kanály. Unpinně si ten Internet Explorer, kámo. A mě vůbec nedošlo, že s tím čajem je něco špatně. Štefánko, co je na obrázku špatně? Všimni si. Co je na telefonci divně? Ten člověk asi určitě nemá rád čaj. By the way. You had one job. You had one job. Na iOSu nefunguje? Ani na Eastu? Takže já nemám žádný skiny, který bych teď mohl rozdat.
No way. Tak jo, jdeme na to teda. Jdeme se podívat dál. Tomáš Expertos. Super Dress C9. Dobrá práce, příteli. Máš vzadu zajímavý malůvky. Tam máš alkohol v pozadí? Anebo voňavku? Tak či tak máš hentai hrneček, takže já dávám palec hore. Díky moc, kámo. Talária. Já čajíkuju, přítelkyně zůstala u vína, proto ten skin chci já. Vidět svou fotku takhle velkou ve Vajdu na televizi mi zvedá docela kýbl přímě. Nevím, jak to, že tam dokážete ještě bydlet, jak to, že tam dokážete ještě žít, když máte takovýho velkýho hnusnýho člověka na televizi. Nevím, podle mě, prostě když zapneš domů, tak tam máš Réko Rantinga s Lucí Borhejovou a je to prostě super, ale když zapneš můj stream, tak máš chvíli podle mě zapálit barák, tu televizi vyhodit z okna, utíct, přestěhovat se někam pryč. Každopádně vás zdravím, přátelé, děkuju moc. Tuplák se zázvorovým čajem. Jo, tak to je zdravý. Líbí se mi tam ty kapesničky, ale určitě to bude, protože máš rýmu. Slidere. Díky moc, že jsi poslal fotku. Zvaný jiný čaj nemám. Děkuju moc za skvělou fotku. Koukám, že hraješ hrát modrou velrybu. Holy crap, to je hustý. Co aspoň používáš za sprcháč? To je za značku. Já to ani nepoznám, se to za značku. Ale je to zelený, takže od zelenýho čaje to teoreticky nebude mít tak daleko. Já myslím, že tak jako máš na krabičkách od cigaret, že pozor, kouření může zabíjet, anebo tady v tomto případě tady máš třeba, nevím, pozor, při kouření budeš mít černou nohu plnou černých nití a pak ti odpadne, nebo něco takového. Tak by podle mě mělo být na... Zdarec Petře, ty mrt, kamarádi s Riotu mi ještě nic nedali, tak mi možná dáš něco ty menší než tři, otevři odkaz, prosím. Ne. Čau, idiome, děkuji ti moc krát za donate, já mám strach otevřít ten odkaz. Ne, jako vážně. Můžete mi, prosím. Láska, je seplit. To měla být friendly, krásná soutěž, jakože nebudeme podporovat alkoholismus, žádné vulgarismy ani nic negativního, budeme prostě v klidu, víš co, chillovat si do pohodindy a fotit si to, jak pijeme čaj a prvně dostanu tohle a pak tohle. Jsi fakt hovado, Adame. Máš svůj hrneček, to je to podstatné. Děkuju moc za velmi kvalitní content. Každopádně bez hashtagů se to bude horko těžko počítat do soutěže, kámo. Já myslím, že už tam budeš sypat ty Instagramy. Nicméně pokračujeme dál.